Kristýny. Jděte pryč ode mě, já jsem všechno duše. Já jsem jim to řekl na férovku, že do takhle malého ohniště nepřikládám. To musí být ještě aspoň jak je tady ten okruh. Právě. Když už něco, tak aby lidi Jděte do prdele všichni! Dej mu pořádně za krk! Ještě! Ještě! Jedno! Jo! můžu. A druhou část taky! Ne. Já jdu, Kristý. Jdeš do Polínko? No, ale pak... Tady je paní vražitkyně. Nepůjde. Tady to nepůjde, ale. To je na sekání, to už bylo vidět, tam sekali věty, víš. To jste někam na. Dobrý, tak jo, vydávání. Jo, 10 korun. Pavlady, Petře, dej mu! Počkej, já mu otočím. A pořádně mu nakrop! Dělej na jeden sektor, dáš? A jedem! Já tady měl babu někde. já mám taky Evo! Jo! Tyhle ten poletí, ty vole! to se píše. Jak vylez, jsi na suku. Ne, já nevím, vole, já jsem jinak říkal, vole. A nešlo právě. Na to budeme teď kouzet. Pojď to. Dobře, počkej. Pojď to. Počkej. Ne, počkej. Došel sud, jo? Tak to je v píči. Ty vole! Tím pivo nikam nejde. Tak to je hustý.